Naschledanou. Vítám vás srdečně. Co si přejete? Cože? Nic. Pane Iheiji? Prosím. Můžeš jít. Iheiji, prosím. Kde je Ohide a Oruji? Jeli na výlet. Sousedi je vzali s sebou do Hakone. Chtěl jsem si na chvíli zdřímnout, ale jako na schvál přišla spousta hostů. Počkej okamžik. Dovolte, abych vám představil Oshino. Tohle je pan Genosuke. Těší mě, pane. Těší. Pane, v poslední době se někam ztrácejí zlatníci a rytci. Víte o tom? Ne, o tom nevím. Prostě si ztrácejí. To je divné. Tři kročeje starého chrámu veřeje. 1, 2, 3. Pane, co se to s vámi děje? Mechem. Dal jste se do skládání básniček? Mlč. Co ty víš o kráse poezie? Jdi. Nic, to je fakt. Děti jsou milé. Zdobí je píle. Co s nimi bude? Až naše oči sivé. V tomhle chrámu pořád pár listí, od rána do večera. Od rána do večera. Ty se naotravuješ. Jakoby hořelo, ve všech chrámech pálí spadaný listí. Kouř z ohniště stoupá na nebi měsíce, houpá, stoupá, houpá. To je veršíček. To je ono. Gratuluji. Vypadá to, jako když se pálí spadané listí. Ano. V klášterech se na podzim pálí spadané listí. Všude se zvedá kouř. A teď vejděte. Pane? Běží všechno jako na drátku? Ano. Podařilo se nám sehnat pár obratných řemeslníků. Kde je výrobek? Zde. Je to skvělá práce. Přesná. Nevidím ani nejmenší rozdíl. Rád slyším, že jste spokojen. Stálo to za všechny ty potíže. Pane, kde jste? Cože? Zrádce. Stráže, pojďte blíž. Vstaň. Uhněte! Naschledanou. Naschledanou. No, vem si. Co to tam pláclo? To byla asi nějaká potápka. Půjdeme. To zas určitě dostaneme vynadáno. Že jsme nevydělali dost. Není divu. V takovýhle zimě nikdo nevyleze na ulici. Zatracený život. Pořád lepší, než mít hlad. Jdeš domů? Ne. V téhle zimě musím pořád běhat. Pomoz mi.
Vem si to. Tyhle mince jsou důležitý důkaz. Dones je soudci. Jen tak budou potrestáni. Slyšíš? Prosím tě o to. Co tam děláš? Běžte se podívat. Tam, tam, tam. Chce nám něco říct? Chlapče, co se ti stalo? Řekni nám to. Cože? Mince se ztratili? Ano. Prohledali jsme jeho tělo, ale nic jsme nenašli. Odnesla je asi některá z těch holek. Možná, že ten chlap prozradil, co tu děláme. Vyšetřím to. Nenechám kámen na kameni, ale ty peníze najdu. Ten chlap byl špech, přátelé. Poslali ho sem, aby nás usvědčil. Jen klid. Sežeň ozbrojené muže, aby tu hlídali. Můžeš oddělat každého, kdo sem pronikne. Jasné? Co? Našli zavražděného chlapa dvě coury? Pořád tomu nemůžeme přijít na kloub. Znáte jeho totožnost? Byl to zřejmě šlechtic. Proč myslíte? Kdo jiný než šlechtic by měl na rukou mozoly od meče? Ale proč by se šlechtic jen tak převlékal za řemeslníka? Třeba protože přišel na mizinu. Dokud se nezjistí o totožnost, musíme mrtvolu ve dne v noci hlídat. Ví to šlechtická rada? Poznámil jsem jí to. Doufám, že se brzy dozvíme, kdo to je. Šéf, známe jeho jméno. Opravdu? A kdo to je? Detektiv Hachirota Inoue. Detektiv? Ne. Jo. Proč byl vážený samuraj v tomhle přivlečení? Daj fuk. Tím bych si marně lámal hlavu. Chtít vědět moc, to není cnost. Známe jeho totožnost, to je víc než dost. O, tomu se tedy říká báse. Přijďte zase. Šťastný člověk. Tajná policie. Měl určitě velmi důležitý úkol. Ty nevěstky zabili, aby je umlčeli. Počkejte. Kanzaki přece říkal, že zavraždili dvě nevěstky, ne? Jestli se nemýlím. Co to je? U řeky se potulovali tři. To je pravda. Takže ta třetí by nám mohla o vraždě něco říct. To určitě. Co to je? Prosím. Najdi. Hej, Kazumo, nespí, napij se, no. Děláme rodinám ostudu, ale co nám zbývá, než si vesele užívat, no, když práce pro nás není, co? No, no tak, pij. Jdu domů. Kam bys chodil? Nech mě. Počkej! Mládeži! Mám dobré zprávy. Souboj? Ženská? Hrupáku! Nesu zaměstnání. Co nemějte starost! Všichni budeme mít co dělat. Příležitost.
nepustíme. Cože, ty se chceš oženit s mou dcerou? Ano. Chtěl bych si vzít slečnu Ajanu za ženu. Děje se něco? Ne, vlastně nic. Kazumo, je pravda, že jsi našel zaměstnání? Ano. A chceš se polepšit? Ano. Máte mé samurajské slovo. Zvážím to. Díky. To stačí. A Jano, slyšela jsi nás. Měla bys jeho nabídku přijmout. Totiž já... Poslechni. Ale tatínku, jak to? Chtěl jsi, abych se vzala Genoského. Teď už nechci. To přece nejde. Jsem s ním zasnoubena. Genoské je povaleč. Dnešní mladíci nejsou k ničemu. Zajímají se jen o zábavu a ne o práci. Zmýlil jsem se v něm, bohužel. Ručím za to, že se polepší. Skámeš se. Nemá vůbec v úmyslu svůj život nějak změnit. Nemůžeš ho mít ráda, když si tě nevšímá. Vzdej se ho. Nevzdám. A Jano, nečekej. Tvé přítelkyně jsou vdané a mají už děti. Kazuma není nejhorší a je to vzdálená přízeň. Když bude mít zaměstnání, určitě se polepší. A kromě toho, přižení se k nám, nebudeš mít potíže s tchýní. Není to ostatně pro ženu veliké štěstí, když ji někdo tak miluje? A Jano! Co je? Kdo to tady dělá takový rámus? Tady bude klid! To jsem já, a Jano! Cože? A Jano, co se děje? Chci s tebou mluvit. A co mi chceš? Mohl bys mi říct, proč se celé dny a noci jenom povaluješ? Hm? Nemohu to pochopit. Jak to, že ti vůbec nic nezajímá? Vysvětli mi to. Mě zajímá spousta věcí. Tak se jinak chovej. Vstávej hezky časně ráno a cvič se v šermu. To mě nebaví. A potulovat se po nocích, to tě baví? No. Tváříš se, jakoby... Jakoby ti to bylo jedno. Najdi si už pořádné zaměstnání. Život samuraje a všechny ty rodové formality mě nezajímají. Aj, to je na mě moc světla. Genoské, býval jsi docela jiný. Plně si šermoval a studoval. Zahálku si nesnášel, byla ti protivná. Jak to, že jsi se tak změnil? Genoské, to já nemůžu pochopit. Co se s tebou stalo? Ale. A Jano. Co jsi tak zvědavá, to ti nesluší. A ty si myslíš, že tobě tohle sluší? Jen se povaluješ. Genoské, miláčku, co pak si nevzpomínáš? Na co? Tak ty si zapomněl. Genoské, mě to tak hrozně mrzí. Otcové nás přece zasnoubili. To nemysleli vážně. Udělali to, když se opili. Můj tatínek nebyl opilý. Ale teď je znechucen tím, co o tobě pořád slyší. Už nechce, abych si tě vzala. No, mám s někým zkusku. Neodcházej, Genoské, počkej. Promiň. Našli jsme tu třetí. Jmenuje se Ošin. Aha.
Ajano. Kazuma. Stydím se za to, jak jsem doposud žil. Nechápu, proč je Genosuke tak protivný? Když si na všechno vzpomenu, běhá mi mráz po zádech. Kdyby se aspoň trochu vzpamatoval. Nerad se vymlouvám, ale druhorození synové to v rodinách samurajů nemají lehké. Proto jsou nespokojeni, začnou pít. Ale já se polepším. Teď jsem členem doprovodu knížete Makina, správce svatyní a chrámu. Mám dobré vyhlídky. Slíbili mi, že když se budu snažit, budu povýšen. A pak dostanu ještě mnohem významnější místo. Genosuke, hlupáčku. Jsme vzdálení příbuzní. Jsme si blízcí už původem. Když jsme byli děti, tak jsem tě škádlil. Měl jsem tě rád. Nic nevím. To jsi nemohla vědět. Je mi to úplně jedno. Jedno? Co je ti úplně jedno? Cože? To, že jsem řekla? Neposloucháš mě. To museli ty holky oddělat obě dvě. Zatracená práce. Chlapi! Co je? Nemusí to být tak hluboký, hoďte je tam. Ano. Prosím vás, pochovejte je pořádně. Není vám jich líto. Neplácej. I tohle je přepych pro takový jako si ty. Nemluvte tak. Nejste lidi. Prosím vás, udělejte jim mohylu. Chceš, abych ti jednu vrazil? Zaplatím vám. Mám dost peněz. Prosím vás, uspořádejte jim pohřeb. Cože? Ty máš peníze? Ty běhno. Ty jsi nás okrádala, proto jsi měla takový výdělky. Vrať to. Ale já jsem vás neokrádala. Nelži ty, couro. No tak, dělej. Chyťte jí. Oj. Tak pojď. Drží. Kdo jsi ty, lumpe? Co to děláš? Co si dovoluješ jí být, ty lumpe? Na něj, slyšíte? Zap toho! Za tohle zaplatíš. Přítelkyně? Ano. Zavraždili je včera. Kdo to byl? Důvod? Neznám ho. Je tam chladno. Tam pod zemí. Tady jste byli krátce. Nic dobrého jste neužili. Možná, že takhle je to pro vás lepší. Aspoň se nemusíte na světě trápit. Sute, za ní! Po
Podívej, není to tamhle Genoske? Co se stalo? Nic, co by se stalo? Jak to, je přece zraněna. Ano, je. Pojď s ní k nám, ošetřím jí ránu. To není třeba. Nemýlíš se? Ne, nemýlím. Počkej, chci ti něco říct. Představuji ti svého snoubence pana Kazu, vzdáleného bratrance. Kdo je to? To je přítelkyně. Jsem rád, že se konečně vdáš. Dovolíte? Je konec. A Jano, kde jsi byla? Kde jinde, než u Gennoského. Zapomeň na něho. Poslechni mě. Vdej se za Kazu. Nevezmu si nikoho. Zůstanu svobodná do konce života. Nech mě na pokoji. Hele, koukej si přikrýt nohy. Co? Nehodí se to. Tak co? Bolí to? Moc ne. To je dobře. Kdo tě postřelil? Kdo? Ten, co zabil kamarádky? To nevím. Ty jsi je viděla, chtěli tě umlčet. Opravdu nevím. To je divné. Na lidi se přece nestřílí jen tak. Přines mi trochu vína. Ráno by se špatně hojila. Ale to nevadí. Přines mi ho. Chci ho jako oběť na hrob kamarádek. A máš strach, že ti nezaplatím? Ale to ne. I ta poslední pouliční holka má na trochu vína. Abys věděl, peníze mám. Nechci od tebe nic zadarmo. Tady. Zaplatím předem. A tady je za to, že jsi mě ošetřil. Za to nechci peníze. Heidi. Ano. Vezmi si je. Cože? Tak mi je tedy dej. Vida, kdo by nebral peníze, na co jsi to hrál? Tak dělej. Dones víno. Má plné kapsy peněz. Ukaž mi je. Prosím. Ale to není zlato. Je to padělek. Padělek? Hrome, když se to dostane mezi lidi, je zle? Máš pravdu. Ale kde to vzala? Tak co je s tím vínem? Ano, okamžik. Zmačkni mi. Jsi byl? Co jsi dělal? Pojď! Kam jdete? Dostal jsem rozkaz najít jednu ženskou. Ženskou? Na nic se neptej. Vážený, nemám o tom ani páru. Vážně nic nevím. Pane, víš toho dost. Ten zavražděný ti o tom určitě něco řekl. Jste policajt, pane? Nejsem. Tak mě nechte bejt. Nestarejte se. Není ti líto, kamarádek?
přece je zabili. Vrhové si žijí dál a tvé kamarádky hníjí v zemi. Když mlčíš, tak si nevážíš jejich památky. Musíš něco vědět. Svěř mi to. Povím policii, že jsem na to přišel sám. Budeš mít pokoj. Rozmysli si to. Ale já nic nevím. Nic nevím. Tyhle mince jsou důležitý důkaz, Nunes. Je soudci. Jen tak budou potrestáni. Prosím tě o to. Všechno je v pořádku? Ano. Sute, je to tak? Ano, viděl jsem to na vlastní oči. Pašin! Utekla. To je zlé. Hledali ji mladí samurajové. Něco jí hrozí. No, promiňte, pojď se mnou, Sute. Ale kam jdete? Kam jdou? Nevím. No, proč tak pospíchají? Nic zvláštního. Jak bych vám to řekl, v Jošivaře je nová krasavice, vždyť ho přece znáte. Tu takhle pospíchají kvůli ženské? Je mi líto, ale zavíráme. No, vždyť je ještě hrozně brzo. Nedá se nic dělat. No, to mě nenaliješ ani trošku vína? Nezlobte se, pane, necháme to na zítra. To ty taky pospícháš do Jošivary? To víte, že ano, takže dobrou noc. No tohle... Šla tudy nějaká ženská? Utíkala tam. Sute! Konečně jsme tě našli. Pojď! Co jsem vám udělala? Nech jí! Kazumo! To je strašné, co děláte. Náš pán nám řekl, že ji můžeme zabít. Který pán? Já. Pane Kavado, dovolil jste jim, aby ji zabili. Co je na tom? Jak jste to mohl udělat?
Takhle vraždit lidi pro nic za nic. Už mlč. Jsi drzej. Nechte ho mluvit. Přátelé, to, co jsem viděl v klášteře, se mi nelíbí, na co jste nás to najali. Nestarej se. Ty jsi se zbláznil. Nezbláznil. Co pak nevidíte, do čeho se ženete? Pitomče. Nic nechápeš. Kdo bys si najal takového vojáka jako jsi ty teď, když se nikde neválčí? Mohl jsi dobře žít, kdybys mě poslechl. Skoncujte se. Pryč. Pane, nezlobte se. Když jsem viděla těch 5 zlatých, chtěla jsem je mít. Kradla jsem. Ale zrovna jsem šla na policii. Chtěla jsem to ohlásit. Opravdu. A už jsem to nestihla. Co když má duše nenajde po smrti pokoj? I když jsem se chtěla přiznat. Je dobře. Zažila jsem dost zlýho tady na světě. Díky, pane. Jste hodnej. Tisíc kusů je hotovo. Skvělé. Ano. Pracovali ve dne v noci bez přestání. S tou ženskou je konec. Tu je důkaz. Ponkeji, pokračuj ve své práci. Ničeho se neobávej. Od městské policie nám vůbec nic nehrozí. Mám ji otočenou kolem prstu, zrovna tak všechny úředníky.
Za tyhle peníze vykoupíme rýži a její cena vyletí potom nahoru. To je nejlepší cesta, jak přijít snadno k penězům. Kdo jsi? Jsem Sokol. Strážce noci. To jsi ty? Znám tě, ten padouk Inui. Ano. Ano, to jsem já. Poznali jste mě. A to znamená váš konec. Co je? Co se stalo? Zendroku, to je naše chvíle. Jdem. Pane? Co je? Tady je ticho. Ale, dobrý večer. Kníže Makino. Kníže Makino. Pane, všichni jsou mrtví. Zendroku? Ano? Ohlas to. Ano. Nenapadlo tě nic, když z kláštera stoupal ve dne v noci kouř. Dobrý den. Dobrý den. Nenapadlo tě nic, když z kláštera stoupal ve dne v noci kouř, co? Vítejte. Hejdi, přines nám víno. Tak po ránu? To nevadí. Jenom přines. Ale pane, aby vám nebylo špatně. Jindy oslavujeme, případ byl vyřešen. To znamená, pane, že si připíšete na své konto další úspěch. Jdi... No, to bych ani tak, ale... Řekni mi radši, kde je mladý pan Inui? Kde by byl? Ještě spí. Ještě chrní? Jo. No ne. Chtěl bych se mít jako on. To je život. Celý den se jenom povalovat v posteli. Krása.
otoko no uta wa nakitai toki ni utau mon da yo otoko no sake wa namida yori nigai mon da yo kito wa mina hitori pochi de ikite yukenai otoko naki no senaka o yasashiku sasuru omae no hana no yona egao ga keshite kureru ore no kodoku o hoshii mono wa hitotsu sa.